Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Leoš Mareš. Dobrý večer, Leoši. Dobrý večer. Jste v plné síle. No, to se uvidí. No ne, tak myslím proto, že vlastně chystáte teďko takovou i pro vás trošku převratnou událost, že jo? V rámci teda svých plánů, myslím, pracovních samozřejmě. No, vy jste začal takhle z ostra, jako. No, tak já si myslím, že to je nejdůležitější, co se s váma teďko děje. A co máte na mysli? To, že chcete oznámit a ohlásit oficiálně, že budete dělat turné. Ano, to se stalo dneska ráno. No, dneska ráno jsem tu drzost tady oznámil, no. A vy hned večer pokračujete a já jsem za to vlastně vděčný, no. Přiznávám se. No, teď jo. Takže, tak to je počin. Je to počin, já se vlastně i trochu omlouvám lidem, že tuto informaci musí slyšet, protože první reakce i moje by byla asi proč. A proč by byla proč? No proč by Leoš Mareš měl jezdit na turné, když neumí zpívat a... Já vím, že už jako to mám s lidmi jako vyřešené, že neumím zpívat. Oni to jako chápou, jo. Ale je třeba, aby konečně začali jezdit ty, co neumějí zpívat. No ne, já už to mám s nimi jako vyjasněné. Oni mi občas tolerují, že vystoupím na nějakém večírku, který třeba moderuju, nebo dělám nějakou party. I ty arény mi prominuli, že to je tak jednou za rok, jo, maximálně dvakrát nebo třikrát. No ale arény ty produkujete taky, že jo? To je pravda, ale teďka vlastně jsem jako se rozhodl, že lidi vždycky jezdili za mnou do té arény a teď jsem se rozhodl, že bych jel já za nimi, ano. Do těch měst, no, do těch kulturáků, do těch divadílek. Zářilo. Úplně takhle jako prostě vlastně takovýhle publikum. No, takhle vlastně, no, takhle velké publikum. Ale nic teď lepšího než publikum na světě není. Ale takhle blízké publikum. No, ono je to chápu. Super, když to vybuchuje všechno, no. Ale ta blízkost má, má to svoje. Akorát je otázka, co tam budu dělat, že? Já to mám vymyšlené, ale lidi si to nedovedou asi představit a my jim to nebudeme ne, říkat. To teď neříkejte, ne. Prosím vás, to ne. Ale druhá pravda je, že to rozhodnutí je důležitý, že neumíte zpívat, no tak jde o to, jaký si připravíte program. Tak. Program nemusí být jen zpívání. Lépe bych to neřekl. Kdyby mělo být jen zpívání, tak já bych nemohl ani z baráku. No. Ale je teda potřeba říct, že tam jako bude hodně jako písniček mých. To tě? Písničky budou. Zpívání taky ne ode mě, ale jak říkám, pojďme se o tom nebavit, o tom programu. Ne, program nebudeme probírat, tak taky by neměli na co se těšit, že jo? Takhle, já vlastně trošku sázím, abych řekl pravdu. Dneska jsme to vlastně oznámili, 13 měst a ano. Jsou tam takový jako perly Žďár nad Sázavou, jo. Krása. Začínáme Kladno. Krása. Jo, hned to Kladno ukáže, jako, jak to myslíme. Pane, musíte dávat pozor, oni jsou města a města, no. Publikum a publikum, neplatí nic, to znamená. Podívejte, my když jsme hráli první Na hniličko v Kolíně, no, kdysi, tak tam bylo takový ticho, že na pohřbu by potom toužili. A když jsme byli v půlce, tak můj bratr divadelní Jiří Ornes, který to režíroval, já tam hrál, až ze mě cucky lítali a ty lidi na mě koukali, tak přišel Ornes a řekl, já se jdu projít po městě. Počkejte, pane Krauzi, ale vy jste se teďka podíval do budoucnosti. Já si myslím, že přesně takhle to bude probíhat. Ne, počkejte, ale já jsem chtěl říct. Ornes se šel první po městě, já jsem mu řekl, tak rád bych šel s vámi, ale já musel na jeviště. V hrobovým tichu jsme skončili, uklonili jsme se tak půlkrát a odjeli do Prahy. A další štace byl Havířov. A já jsem říkal, tam už dostanem přes drž. A Havířově byly ovace. Ovace. To není... Na showbiznisu, tomhle tom, co se na něj chystáte, je nejkrásnější to, že nic neplatí. Aha. Stejně tak, když budou vkladně ovace, jo. Nemyslete si, tak že se z vás Žďár posere. Jako. My máme teda druhý Hradec, jo? Ale já si myslím, že to, co jste teďka vy nastínili, je opravdu možný scénář. Protože já si myslím, jak to bude probíhat, mám jako tu vizi a jak říkáte, že nic neplatí, možná to bude úplně jinak.
No, za prvé. Za druhý, že z toho máte trošku respekt, jak je patrný, je správný. Z čeho jiného by jeho člověk měl mít, no, než z lidí. No jasně. Takže to je správně. Nejhorší jsou ty, co žádnou nervozitu nemají. Ano. Nebo nejsou nervózní, ty bývají většinou nejhorší. Takže to je v pořádku. To, že to nemá jistotu, je na tom ten rajc, proč to tak trošku děláme. To je ten adrenalin. Ano. Tam není, jako že dostanete zlatou medaili, jste první na celý život v té disciplíně. Tam to v show businessu neexistuje. Čili pořád je naděje a nikdy se nemůže stát, že by tam byli všichni, co vás odsoudějí, stejně jako se nikdy nemůže stát, že tam budou všichni, co budou nadšení. Tak a to já bych sem právě chtěl, aby byli všichni nadšení. Ne, tak na to zapomeňte. Oni budou na nejvíc třeba řeknou, docela dobrý, ale čekal jsem. Nebo to nejde. To nejde, no. Já jsem si říkal, že vlastně, jak lidi vůbec nebudou vědět, proč turné a jak to, že prostě Kladno... A proč by nebylo turné? No ne, tak je to takový zvláštní, myslím si, že to budou hodně lidi řešit. A já jsem si říkal, že my jim nebudeme vysvětlovat, co tam bude a že vsadíme na to, že třeba někdy v minulosti se mnou měli tu čest a řeknou si, hele, Leoš, Mareš, hele, minule to nebylo tak hrozný, jdeme tam, uvidíme, co vymyslí. Jo, to je jedna skupina. A pak druhá skupina, lidi, kteří prostě měli tu čest a zjistili, že to bylo hrozný, takže ty by přišli, aby zjistili, jestli i ta nová show bude stejně špatná, jako to bylo posledně. Ne, počkejte, Leoši. Tak první, to vám řeknu, řekl bych jako s kolegiálním, ano, přátelským doporučením. Tak moc nežijte tím, jak to lidi budou řešit. Jo. Vy si něco připravte, to jim předložte. Jasně. Představa, že byste to dělal hůř, než jste schopen, není. Jo. To ne. To nehrozí. Člověk to dělá vždycky tak nějak, jak umí, že jo? Tak. Nejlépe, jak dokáže. Nejlépe, jak... Čili nehrozí, že byste to odflák. Jo. Je to upřímná snaha a na tom, ano, to stojí. Vy to předložíte. Ano. Pak se uvidí. Pak se uvidí, kolik je těch, kteří jsou nadšený, kteří řeknou dobrý, pak jsou někteří, kteří řeknou, mohlo to být lepší, a pak někdo řekne, na Mareše už nikdy. Jako, ale zaobírat se tím, co lidi budou řešit, ano, je, chápu, cesta do pekel. Nejdůležitější je, aby si lidi teda koupili vstupenku. To je docela důležité. A pak se uvidí. Takhle. Tam jsou i fáze, kdy člověk je ochotný slevit s tou vstupenkou, hlavně, aby přišli. To je hrozně, já nevím, jestli vy jste to asi nezažil. Já vystupoval třeba pro 15 lidí s divadlem a hrálo nás 14. Ano. Měli jsme kostýmy, mluvili jsme v blankversu Shakespearea a já dostával hysterický záchvaty smíchu, protože to vypadalo, že jsme přepadli, ty diváky. Že oni chtěli chvíli v klidu rozjímat a my tam. To je jako daleko horší. Když nepřijdou, tak to je nejhorší. Ale to bych se tak nebál. Druhá věc je, to se taky uvidí v nějakém předstihu a tak dále. Ale víte, ten počin je stejný vždycky. To se člověk rozhodne a že teda má nějakou představu a lidi to nějak řeší, to se s tím nedá nic dělat. Vy se musíte věnovat svý péči a vy jste takový pečlivý. Já jsem v tomhletom trošku jako perfekcionista až moc. No. A i doma jste takový? Přemýšlím. Jo, to nemusíte, můžete dělat bez ohlášení. Vlastně asi ne. Ne. Asi takhle, ne. Jaký máte typ? Já mám problém v tom, že já analyzuju, co bylo. Lidi mi radí, že už se s tím nezabývej, to prostě bylo. Ale dneska, až skončíme tady, tak já půjdu domů, no, budu si přehrávat, co jste říkal a co já vám na to. Jo. Jo? A budu říkat, to si... budete pamatovat? To nevím, ale budu si říkat, to si řekl blbě, to směl říct jinak. Ne, tak to moc taky nedělejte. To dělám. To moc nedělám. Tak to... Vy to neděláte? Ne, snažte se to mít, já to nedělám, ne. Ne. Ne, ne, já bych se oběsil, ale... Počkejte, jaký máte typ vaší paní manželky, myslím? Oni jsou jenom dva typy žen, že? A jaký? Je jaksi ta oddaná a bojovná. Můžete to ještě popsat? No to stačí, oddaná, bojovná, jako. Tak je bojovná nebo oddaná? Jo, vy nevíte, čili bojovná. Jo, ona je bojovná. Jak se chlap bojí mluvit, tak je bojovná. Ona je bojovná a já jsem oddaný. No tak to máte prohozený, ale pro ní je to krásný. No.
No tak a ona vám mluví trošku do toho, tak když do čeho? No do práce, když no něco... tak jak kdy, jo, trošku. Že třeba já jsem oznamoval to turné takovým videem a točil jsem ho ve 2 ráno a byl jsem do půl těla slečený. Byly 2 ráno, já slyšel... Já viděl fotku, já jsem si říkal, asi si mě nějak užil, tak se rozdováděl. Ne, já... A ohlásil hned turné. Ne, já byl do půl těla, protože... Načekal, že ho ráno v oblečenej zrušíte. Já se přiznám, já teď trošku cvičím, jo? Ano. Takže jsem si říkal, že to jako, nemáte moc možností to jako ukázat, říkám si, jsou 2 ráno, je to záminka, jo? Tak jsem byl i pyšnej, jako musím se přiznat, to video jsem si potom pustil, říkal jsem si, jo, dobrý, tady rameno, najelo to prostě pro hlubeň, jo? Jo. A byl jsem takový jako naše... Musíte koupit triko, který má nakreslený. Jo. Jako přiznám se, že než jsem to video točil, jsem si udělal 20 kliků, jo. A byl jsem tak jako nadšený a byl jsem jako spokojený, že jsem to jako udělal, jo. A odjel jsem v 5 ráno do rádia, manželka se probudila a najednou mi přišla zpráva, Zlato, bez trika už nikdy. A já jsem jí volal... Čili ona je realistická. Ano. A ona mi řekla, hele, já vím, že ty máš teďka tu postavu, ale už seš ve věku, že prostě už se chlapi neslíkají. Už to prostě... To je pravda, no. Se máš prostě věk, kdy jako dobrý, samozřejmě, ano. Ale prostě už to není prostě... A mladí se slíkají, to je v pořádku, ne, pravdu, jsi ve věku, že ať vypadáš jakkoliv, už se prostě neslíkej. Ano, to nehodí pravdu. Se to. Tak jsem byl z toho takový smutnej, no. Ne, to nemusíte být, ale tak vy byste... Já bych se chtěl na tom turné točit slíknout. Ne, to je totiž jako, jak někdy ty ženský odmítají prostě jako to přijmou, že už se říká, že nějaká žena od nějakého věku nemůže nosit minisukně. Ano. A nějaká žena řekne, ne! Prostě já chci nosit minisukně, budu nosit minisukně. Já vím, ale trošku jde o to, jaký má nohy. Dobrý, no, ale ono se říká, že i kdyby měla krásný nohy, tak od určitýho věku prostě dílka sukně je daná. Nemůže to mít už jako mini, jo? I když vypadáte božsky. Tak prostě mě tohle říká žena. A já jsem byl v pátek na koncertu... Čím jste starší, tím to božsky, jako už je víc vaše víra. To jsem právě... Já jsem zjistil, že ono je to subjektivní, protože... No, už se vám líbí vaše figura, že jo? No ne, je to subjektivní, že já, i když jako figuru jako mám, tak jsem zjistil, že prostě tady máte takový trojúhelníčky, že ať chcete nebo nechcete, už to nemáte jako... Nemáte plece, ale máte takový stany, takový prsíčka prostě. Prosím vás. To mi říká žena. Vy se studujete, jak kdyby vás dovezli na jatka, nebo co? To mi říká žena, já bych si toho nikdy nevšiml, že to vlastně... A proč vám to říká takovýhle depresivní? No a já jsem byl na tom Kristovaovi, jo? Na Ben Kristovao. A on přišel a slík se, na začátku. No. A já na něj koukal celý ty 2 hodiny a říkal jsem si, to je dobrý. A vám se... To je dobrý. A on mi potom psal a říkal mi, hele, díky, že jsi se stavil, bylo to moc fajn tě vidět v publiku. A já mu říkám, hele, měl jsi to moc hezký, ale ještě musím do posilovny. On takhle, vypadal výborně. Viděl jste Troju? On vypadal jako v Troji, ten bojovník, ten válečník. Ne, ale tak já samozřejmě mám pochopení, protože se vám líbí chlapský těla. Chtěl bych se zeptat, jak to máte dlouho, ne? Já jsem zjistil, že mně se vlastně líbí život ve všech jeho odstínech. Ano. A já si myslím, že prostě tělo je prostě krásné bez ohledu na to, komu patří. No, pokud je krásné. Pokud je krásné, ano. A obráceně to platí taky, tak, když je hnusný, tak, je jedno, komu patří. Přesně tak, že ten ideál té krásy je opravdu prostě bezpohlavní v tomhle. No, slyšel jste někdy o těch chlapech, co čekají v průjezdě, a když jde někdo, tak udělají takhle a ukážou jen to tělo krátce? Já jsem neměl nikdy, nechtěl jsem říct tu čest, ale neměl jsem tu zkušenost, ale mám tak jako trochu pocit, že ti lidé nevypadají jako Ben Kristoval. Ne, teda Beno Kristova neviděl. Já totiž nejsem schopný uchlapat tu krásu chlapského těla vůbec. Nejste, odcevit. Když vidíte Davida třeba. No já vůbec chlapskou krásu. Když vidíte Davida, sochu Davida, tak neřeknete... To jo, to připomíná mě v koupelně. Tak. A řeknete si... Škoda, že mi upadla ruka. Ne, ale říkáte to... si, to je pěkná socha, ne? Ne, já to rád říkám jako příklad, když říkají, jakou mám velikost na nějakou práci. Já to jsem nemyslel tamto, tak já myslel nahoře. David, Michelangelo, no. Já myslel nahoře. Jak nahoře? No myslel jsem nahoře, jak má tu muskulaturu nahoře. Já myslím, že ještě důležitější je ještě nahoře, tady. Tak. Takhle, tak samozřejmě je to hezká výmluva. No ale počkejte. Já bych to tělo tak nepřeceňoval. Že se budeme bavit o mužském těle spolu my dva. To jste sem přitáhl vy. Je to pravda. No. Já to s nikým jen tak nezačnu. Vy jste se mě ptal, jestli mě moje žena organizuje, tak s tímhletím. Ne, já jsem se ptal, který typ ona je, protože mě zajímalo v rámci toho, jak jste organizovaný, jak to pak máte doma, že jo? Protože... Jako pěna. Jste vy.
Takhle, moje žena mi pořád říká, nekřič. Aha, já hodně, čili bojovná. Já totiž hodně křičím, já mluvím na hlas. No. A hodně křičím. A my máme teďka malou holčičku. Ano. A když máte malý dítě... Dva, tři roky? Budou jí dva. Když prostě máte malé dítě, tak se jako vyžaduje větší klid. Takže ona mi to říkala už předtím, než jsme měli holčičku, že prostě já křičím, já to vím, já mluvím na hlas prostě. Zvukaři jsou ze mě nadšení. Já když moderuju, oni říkají, Marešovi to stáhni, ten neslyšet sám od sebe. Jo. Ale teďka samozřejmě s tou malou holčičkou, když spí po obědě nebo večer, tak prostě já přijdu, ať se mi třeba rozjetej jako z práce, tak prostě křičím, no. Takže ona mi říká, abych křičím. Takhle, vy jste už přistoupil na to, všimněte si, že říkáte křičím. Není to pravda, mluvíte na hlas. Ano. Ale ve vší ženě se podařilo vám sugerovat, že křičíte hned, tak si to. A proto jsem vám chtěl říct, že právě před tím turné budete muset trošku korigovat ten její vliv, aby vás malinko jaksi nestrhla dolů. Tak to jsem chtěl říct. Moje žena si to uvědomuje a oznámila, že odjede s dcerou do zahraničí. Teda vaše paní bude dlouhodobě pryč? Moje paní bude dlouhodobě pryč, ale jako ne úplně dlouhodobě, jako, ne. Jestli rozumíte. To není jako... Definujte dlouhodobě. No to se nemusí definovat, to je definovaný, no. No to je dlouhá ne. Doba. To dobře. Dobře, tak dlouhodobě, tak co je dlouhodobě, jako víkend? No, tak znáte to, střednědobá investice, znáte to. No dobře, tak se bavíme, dlouhodobá investice je v řádu let, no, z ekonomického hlediska. Ano. Tak to ne. To nebude tak dlouho, takže to bude střednědobě prý. Jakože by mi převedla potom jako dceru ukázat, až bude mít svatbu. Tak to je ten, co udělal to ostudný turné. No ne, tak ona odjede na dva měsíce. A přijede na premiéru vlastně. Takhle, to nebudou dva měsíce a já tam budu jako jezdit za nimi samozřejmě. To není o tom, že se neuvidíme. Ale rozumíte mi. No rozumím, no. Já vám držím palce. Já vám moc děkuju. Moc. Leoš Mareš! Nakonec, ano, ano.